Zástavní číslo 1. A tady máme naše dvě holky dobrovolnice, těch je tady víc, ale ty jsou tady zrovna tyhle ty při ruce, tak se na ně podívejme zblízka. Straní to kamere, ale to nehodí, oni se zase otočej. Jako mají prdělku. Dobrou, co? Ty vole. Na toho buchtík. No, tady máme další skokany na lyžích číslo 24. No jo, skokani lezou. A jich tady hromada. Tato holka má úplně luxusní brýle, ty bych chtěl taky, ty vole. Mystery man. From Japan. And it is Poland. Skyjumper? No, asi tady chodí kolem mě, no, je to dobrý, no. A tohle to byl asi druhý skokan, který skákal pěkný amatér, nějaký 96 metrů. Ale jako to potlesk za snahu, plesk, začalo by. Na